Takže ahoj, vítejte u mého dalšího videa, je to čtvrté video, které teprve natáčí a rozhodla jsem se vám natočit o tom, jak jsem ubytovala moje 4 morčátka. Jsou to 2 skynníci, jeden peruánec a jedna hladká samička, kterou mám v dočasné péči. Víc vám o tom asi nepovím a rovnou se pustíme do videa, takže si to užijte a do komentářů mi můžete napsat, co si o tom myslíte, co byste zlepšili a podobně. Tak. Toto už je celá, řekněme, morčatárna nebo 3patrová klec, od které budeme si dneska povídat. Takže abych vám ji představila. Toto je dvojklec, která je přímo takhle vyráběná a prodávaná. Tohle je normální stovka, kterou mám na tom položenou. A vlastně jsou z pevného kovu ty tyčky, čili se to neprohne. A je to fajn, koukám, tady je to ještě špinavý. Koupila jsem to dohromady za 600 korun, taky cena odpovídala stavu. Tady vidíte různé dírky, nejspíš to měl králík, tady měli něco provrtaného. Některé ty šbrdlinky nesedí, jedny jsou smontované takhle nastálo, ale vůbec to nevadí, mě to ten účel splní. Myslím, že jsem koupila za opravdu výhodnou cenu, protože si myslím, že ta dvojklec se pohybuje okolo 2-3 tisíc. Řekla bych, nekoukala jsem, přiznám se, ale tuším. A já jsem ji koupila za 400. Tu stovku nahoře jsem koupila za 200, což je myslím taky super. Abych vám představila obyvatele klecí a co tam mají. Jelikož mi teď chybí trošku vybavení, nějak jsem se úplně vydindala ze všeho, tak vlastně dneska mi přišla tahle koulička na seno a na zeleninu, ale je to ta malička, takže jsem tam narovala, co jsem mohla sena a budu ho tam často doplňovat. Mističku má taky plastovou a taky musím koupit novou. Není to směska, je to taková moje směska, co jsem si udělala doma. Je v tom zelená louka, jsou v tom bylinky domácí a granulky, co mám pro morčátka. Mám tyto, je to 25 kg pytel. Takže tuhle vrchní klec obývá samička Fidorka, je to zachráněná samička. Fidorka je u mě v dočasné péči, ale uvidíme, zda se zůstane nebo zda odcestuje do nového domova. Jako průlesku a domeček má zatím jen tu tropku, protože už opravdu mám jenom domečky a to ji tam nechci dávat. Mostíky jsou zabraný, takže zatím má aspoň takhle něco. Na páječku jsem předělala suprovým způsobem provázkem, protože mi došly drátky. Mám asi 10 napáček navíc, ale drátky nemám a příchytky taky ne. Takže aspoň takhle drží to, tak uvidíme, jak dlouho to bude držet. Tak, jako další se přesuneme ke skynníkům. Čertík, menší, celý černý. A trikolorek je Kikin, neboli Krystal, ten je z chovatelské stanice Paracas. A Berkík je spod peřinky. Ty už tam mají svůj mostík, svoje 2 patra, co jsem zjistila, že je super, že je patro z klece dá namontovat se do jakékoliv klece, takže je to fakt super, mám 2, ale zase nemám ty příchytky, ale určitě se to dá předělat i jinak. Mají tam mističku, napáječku, seník a všechno, co potřebují. Myslím, že se jim tam bude líbit. Tak jako poslední tady bydlí Anízek, řekněme v přízemí. Není tam fajn, tak vypadá, ale musela jsem zatáhnout kvůli videu, protože když natáčím proti světlu, tak tam není vidět. Taky má seník, mističku, napáječku, má pelíšek, zatím nic jiného nemá. A dávám mu na půl peletky, na půl hobliny, kvůli tomu, aby se mu to necuchalo do srsti, kvůli tomu, že má dlouhou srst až vlastně po podlahu. Ještě vám takhle narychlo ukážu naši morčatárnu, která byla dělaná celkem narychlo a teď nám slouží spíš jako úložný prostor a jsou obývaná pouze 2 patra, jak vidíte. Ve vrchním patře bydlí skynnička Emička, která je teď schovaná v kovce sena, a v druhém patře bydlí 2 US tedíci. Bílý je Bertík a černý je Čiko. Oba jsou z chovatelské stanice Harnas v Nových Zákupech, kousek tady od nás. Takže a ještě bych vám představila teda jiné bydlení, když už jsme u toho bydlení. A bude to bydlení 2 tedíkových holčiček. Takže ty bydlí tady. Mají tu 120, dřív tam bydlela Fidorka ještě s její kamarádkou, ale teď ji obývají 2 tedíkové holčičky. Tady první, trošku se bojí, co nám zalezla do domečku, se jmenuje Odeta. A tady máme Holly. Jenom mají vytahaný, protože se v tom rádi rochní. Jejich výbava klece jsou 2 mostíky, mají 2 mističky, mají seník, velikou napáječku. Tady vidíte ty domečky, ty mám vyndaný, zkrátka je teďko nepoužívám přes léto. Holky jsou trochu plaší, mám je chviličku, přivezla jsem si je ze speciální výstavy morčat, ale jsou fajn.
Holly je přihlášena, Holly je přihlášená na výstavu do Litoměřic, ale má slehlejší srst, tak uvidíme, jak dopadneme. Vidět mýho králíka, který mi tady dělá bobečky na koberec. Vejte, Míku. Jinak ještě mám 3 klece na balkóně, ale tam o tom třeba příště. Tam bydlí Čokapik, pak tam bydlí Pína a pak tam bydlí holčička Laurinka, která je moje nejhodnější morčátka. Takže to bude asi k dnešnímu videu všecko. A snad se vám to líbilo, třeba se inspirujete, ale klidně mi napište do komentářů, abych se mohla inspirovat já, jak to máte udělané vy. Tak se zatím mějte, ahoj.